půjdete na Olomoucký Rock Battle, což je akce Studia Apocalypse, kde dneska vystupuju. Jak už asi vidíte, já tu mám od včerejška nachystaný kruh, vytahané nějaké věci, žebřík a tak. Zatím jsem teda takhle v teplákách, tak se spolu půjdeme protáhnout, vyzkoušet kostým a zajet si jednou choreografii, s kterou budu vystupovat. Vybrala a v kterém dnes budu vystupovat. Možná ho poznáváte z Rock for People videa a taky, že jo, ale tím, že je to večerní akce v klubu, tak si myslím, že bude úplně geniální a že pod světlama bude vypadat nádherně, takže tohle je můj dnešní fit. Rychlej nákup, jsem teda neupravené, spocené, smrduté zvířátko, ale na tom teď budu zapracovat. Mám sladkou odměnu. A současně jsem zjistila, že na večer vystoupení můžu mít projekci, kterou úplně nemám, takže ještě budu na poslední chvíli dodělávat projekci. Takže let's go, máme toho ještě hodně, moc hodně. Takže vybírám mezi touhle a touhle. Samozřejmě nemám už čas to nějak řešit, takže vyberu prostě něco z YouTubeka, hodíme do toho logo a dneska šáhnu po týhle. Já už jsem dneska po druhý ve studiu, čeká mě hodina s mýma holkama, kterými za chvilku přijdou. Už jsem teda načesaná, nalíčená, ale ještě budu dodělávat rtěnku, takže zatím jenom takhle. Mám na sobě víceméně to stejné, co dopoledne, protože to triko je super v tom, že mi nezničí účes, když se pak budu převlíkat do kostýmu. A pak mě čeká ještě zabalit kruh, zabalit lana a můžeme směrem do Vampiro Café, takže zatím takhle rychlý update, to líčení teda zrcadlo vůbec nevypadá tak výrazně, jak vypadá ve skutečnosti, tak snad se mi pro vás podaří udělat lepší záběr.
vystáváme se z auta, z mýho oblíbeného. Já mám naloženo a vyrážím směr Bounty, takže tak asi mi došly slova, víc k tomu co říct nemám. Trošku zmožená po tréninci, šla bych radši spát, než někam vystupovat, ale takový je život. Vím, že večer budu ráda, že jsem do toho šla, takže jedem. Máš nějaké úspěchy, nějaké ocenění v tom, co děláš? Tak jsem tam něco se objednala, poslední byla šťastná ostrava, co jsem si dovedla vlastně do mezinárodně a tak to je velká gratulace. Řekni nám, čím bys motivovala třeba holky, které by chtěly dělat pole dance? Zkus je trošičku namotivovat. Proč by se měly věnovat zrovna tomuhle sportu? Tak já myslím, že krom těch sportovních věcí, které už jsme zmínili, je tam strašně příjemná parta lidí, ať to už na tyčích, na kruhu. Fakt jako super spadra, kde zapadne každý a skvělý to jde trávit čas za mě. A ty se tady věnuješ čistě pole dance, nebo máš třeba i na kruhu nějakou show? Já dělám nejdýl pole dance, dnes budu vystupovat na kruhu a ještě cvičím na šálách teď nově. Takže vlastně úplně všechno. Co se dalo? Co se dalo. Tak, Steli, ještě něco máš tady pro naše diváky, posluchače, než ukážeš svoji parádní show? Já myslím, že jsme zmínili asi všechno. A co jsme nezmínili, to si řekneme na afterparty. Přesně tak. Tak, přátelé, Stella Maderová ze svojí show.
Holčičku za své vystoupení. Bylo to skvělý, trošku mě mrzí, že jsem s holkama nemohla zůstat díl kvůli zítřejší soutěži. Nicméně máme to za sebou a zítra druhý kolo. Jestli budu vlogovat, uvidí se, ráda bych. Ale nějak prostě to dopadne, přece jenom řídím sama do Prahy. Cesta autem bude taková asi nezáživná, ale na místě bych pro vás něco dohromady dát mohla. Tak se mějte krásně, já doufám, že jsem pro vás dnešního večera, musím zakryt ty světla. Já doufám, že jsem pro vás dnešního večera ukořistila nějaký fajn záběry a snad vás tenhle typ videí baví. Dobrou noc.